Aleška by mi hodně lidí o tobě tvrdí, že kurva jako obranu povídají svůj věk, tak to jak tady vole tebe by se měli nazývat dívky jako to, co by se jenom skorka dělám do videa, protože jsou jako... Hele, můžeš být rád, že jsi to viděl na fotkách, protože v reálu si na to stejně nešáhneš. Stejně... Stíne. Hej, ale... Jo, tak si vidět. Hej, ale Ježíš, prý se tomu sněm, stejně jsme stejný s Adri, jako, taky jsme děvky. Jo, taky posílám takový... Jako, taky si to ve 14 dělala, jsi prostě jo. Stejná, chápeš? Taky, taky dokon... jsem se ve 14 vyspala se třema klukama za jednu noc, ty vole. Byla prostě sama pod mě jsem nebyla, protože jsem tam měla světýlka. Ale bála jsem se. A prostě, jelikož se o noc nespím, tak jsem se koukala na comeback, který jsem měla stáhlej. Bude nejdovat nejstíš. No prde! 40 mám za se, vole! Skurvený nejdy, vypad flank, vole! Flank, zpátky, zpátky. Hele, jdeš hrát? Ježíš, ahoj Miško, dobrý večer. Tam kouko, nebyl tam, jak se teleportuje čopka! To prdele! Jebus. Jak svině. Aha, hlavně, že jsem tam dala hlavu tím glockem, píčo, a tyba, vrát se do se... Kámo, ten Soner dělá tak dobrou grafiku. Kámo, ty v těch tvojich XXL teplákách. Ne, teď mám legíny a overall přes zadek. No. Tak já tady mám hakisák, já vám ho ukážu. No počkejte, on tu vlastně asi není, já žádný hakisák teď již nemám. Ale hledala jsem ho, snažila jsem se. Aha, už vidím, no, na té poličky tam. Ty voje, Viktor Kyperdel v legínách, odšot, plz. Viktor Kyperdel, odšoty. Hej, jinak mám fixnutý mikrák, už mám. On je, Ale já chtěla být jako fety, budu si sypat šlehačku na prdelku, Šipiču, Skyla, prosím. Úplně až dole, no já jsem ho hledala, on tam nebyl. Počkej, já se ještě podívám, jo, hele, ale funguje to donate tlačítko? Já se teď nejsem jistá. No, někde tu bude. Jedno příští dá MGčko, vantap, než příští dá vantap, se bude. Ališko. Do prčic, tak drž hubu! Já jsem třeba soustředit a ty vždycky... Bože, nechce mě hrát, nechce mě žít, konečně jsem v tom a on, Eliško, jo. Silver, zase. Kvěk.